Dělo se to pod hrozným tlakem a dělo se to v ukrutném běhu. My jsme současně navrhovali, když jsme začali vlastně navrhovat, tak už 300 bytů byla prodána do Irska. Byla prodána tak, že byly popsány ty byty slovně ve smlouvách, v 300 smlouvách. A my jsme 300 bytů museli naprojektovat do toho našeho konceptu podle té smlouvy. Zároveň, aniž bychom si sami věřili, že tohle je ono, jsme museli vypracovávat marketingové materiály nebo koncepty těch marketingových materiálů. Tady vidíte Prokopovu koláž s akvarelem takového marketingového konceptu, ve kterém jsme se snažili vyjádřit ducha Central Parku podle instrukcí klienta. Konkrétně tenhle obrázek ovšem klienta rozlítil. Já nevím, chceš o tom mluvit? No, tady jsme narazili na tu rozdílnost té české a americké mentality. No, my jsme vlastně nějakým způsobem, protože investor v té době nějak nebyl úplně solventní, takže nechtěl vlastně utrácet za marketing. A i když jako proběhlo spoustu výběrových řízení, tak nakonec vlastně taky proto, že nebylo co jako nabízet ten marketing, protože ten projekt vlastně neexistoval. Takže se vznikaly takovýhle jako virtuální jako ikony toho prostředí. A ještě ten obrázek zpátky, tohleto vlastně jsme teda nějakým způsobem udělali a pak investor přišel hrozně rozlítěcený, že to je jako disgusting a že to je French kissing in the park, že to je nechutný a tak, no, takže. To, co my jsme považovali za romantické zobrazení toho, co se dá v parku, když už tam je dělat, tak podle amerických měřítek je prasárna, pro kterou ten park prostě není stvořený. Je tam pozitivně byla přijímaná první plán toho obrázku, to znamená ten produkt té činnosti v tom pozadí. Nicméně tohle jsme si pěkně vypili, French Kissing in Park. Zrovna tak jsme si vypili dámu, já nevím, chceš o tom mluvit? Ano, tohle evokuje, je to velice nepříjemný, protože ta paní, já jsem to vystřihl z nějakého katalogu Míle a ta paní si spálí záda. Evokuje to, že si spálí záda a nepomohl nám ani několikanásobně zvětšený Pražský hrad v pozadí. Jestliže Američani budují rezidenci v Praze, je jasné, že každý rezident vidí Hradčana, protože Praha jsou Hradčana. Je fakt, že v těch vyšších polohách jsou Hradčana vidět. Bohužel i my jsme vidět z Hradčan, což byl jeden z argumentů toho klubu za Starou Prahu, proč jsme se mu tam také nelíbili. A my jsme byli v situaci, že ty Hradčana jsou vůči nám na takové blbé uhlopříčce a všechny ty naše hmoty se k ním stavěly rohem. A pro investora nebo potenciálního klienta mít výhled na Hradčana neznamenalo vyklonit se z okna a dívat se pod úhlem 15 stupňů na Hradčana. Pro investora to znamenalo stát proti oknu a v něm vidět Hradčana. Takže jsme tam použili hodně rohových oken, aby jsme to aspoň částečně kompenzovali. Co bylo docela co dobře fungovalo, bylo fakt, že i ve čtvrtém patře, když jste vyšli na terasu na střeše toho svého domu, tak jste se mohli dotknout trávníku, který jakoby kontinuálně pokračoval až na horizont toho parku Parukářka, takže jste měli pocit, že se dotknete stejného trávníku jako v tom parku, takže máte pocit takového propojení s tou přírodou, tak to fungovalo moc dobře. Nicméně tyhle ty materiály a tato forma té studie prošla šetřením, nebo jak se to řekne, testováním na modelových klientech. To se zaplatí nestydatý peníze nějaký agentuře, která pozve experty,
což jsou většinou lidi, kteří aspoň umí formulovat, co jsou a čím se živí. Nabídne jim tady ty náhledy a snaží se z nich zase dolíváním kávy a cookies vydolovat odezvu, reflexy a uvést to v tabulkách a vyhodnotit tu reflexi. Ta reflexe byla taková, že dámy a pánové drobící cookies řekli o všech věžích, že jsou to paneláky. A to byl celý výsledek té drahé akce. Takže jsme dostali za úkol tenhle ten odér panelákovej z toho setřít. Dostali jsme na to týden. Pokud se nám za týden nepodaří přijít s jinou koncepcí, tak se klient obrátí na jiného architekta. To byl asi jeden z těch, jestli chceš o tom mluvit. A to možná ještě doplním, to bylo právě hrozně zajímavé. My jsme dostali v té době ještě VHS-ku, videokazetu, se záznamem vlastně tohodle porna marketingového, kde opravdu, teda oni, to nebyli jenom experti, oni to byli vlastně i potenciální klienti Experti, jo, takhle, jak říkal Kent, experti. O potenciální klienti, kteří měli zájem o byt v této lokalitě. A nevím teda, jestli, je to zajímavý fakt, že kdokoliv je tázán, vlastně, aby něco zhodnotil, tak vlastně málo kdy to dopadne, že mluví o něčem pozitivně. Takže to se tam ukázalo úplně naprosto. 4 hodiny videokazeta, nebo dvě videokazety, kde se opravdu, to bylo horší než ten dokument od Klusáka, to je trošku teda jenom. Ale takže pro investora to znamenalo teda totální rozčarování a samozřejmě to bylo teda ještě ve fázi, kdy už bylo hotové územní řízení a podaný projekt pro stavební povolení, takže pro investora to znamenalo jako naprosto riskantní a dneska, když se na to člověk dívá, tak jako naprosto sebevražedný jako tah. Jo. Nicméně jsme tu věc museli přepracovat do týdne a... A tady jsou některé pokusy, kterými jsme prošli během toho týdenního martýria. Samozřejmě, že ten zelený aspekt toho domu tam musel zůstat přítomen. Takže jsme zkoušeli aplikovat i na těch věžích. Dokonce jsme se dopustili vykrádání sebe sama, když jsme zkusili jiný v té době velice komerčně úspěšný projekt Dům Z, který byl pro spřízněného investora, tady toho investora. Takže jsme splagiovali ten koncept, navrstvili jsme ho 6x na sebe, a zkoušeli jsme, co to udělá. A pak jsme zkoušeli oblepit ty hmoty takovou víc abstraktní kompozicí menších formátů, které úplně rozbijou to měřítko, ztratí se orientace, jak je to veliký, jak je veliký člověk vůči tomu, jak je to vysoký, co je okno, co je plná zeď. A tenhle ta verze docela uspěla, to zmatení toho, té mnohosti, v té ještě větší mnohosti toho klienta taky zmátlo. Takže tohle to se, myslím, dávalo dokonce jako ty ilustrační vizualizace k tomu UR-ku. Všimněte si, že tady dole ještě chodí Žižkováci na úrovni níž, která jim přísluší teda, ale jsou tam. A tady jsou ty nástroje, jakýma jsme chtěli vlastně rozbít ten plášť, že jsme tam pracovali vlastně s výplněma balkónů a ty balkony dělali takovou tu bradavičnatost, starou tu roztříštěnost té hmoty. Z nich přecházely ty pásy zase na okna.
Tak tady to dlouhou dobu byla i vizualizace, která ten projekt reprezentovala a uváděla v médiích. To bylo do doby, než se udělal orientační propočet, samozřejmě nákladů. A tady je vlastně vidět i ta práce s těma balkonama. Jo. To je náš takový věčný úkol, kdy developer samozřejmě přijde s tím, jak zmiňoval Jarda, s tím, že se prostě balkon nezapočítává do podlažní plochy, takže ty domy se osypávají vlastně těmahle bradavicema a vlastně znečitelňuje tu konturu, vytváří to takovou jako špínu architektonickou, bych řekl. A špatně, těžko se s tím pracuje, protože samozřejmě další požadavek je na to, že tam bylo velký procento malometrážních bytů, což na té fasádě vlastně znamená třeba jenom 4 metry nebo 6-metrový modul a vlastně v tom opakování... A samozřejmě každý ten byt musí mít balkon, jo? Takže v tom opakování pak vzniká opakování a nikdo nechce vidět to opakování, protože to opakování pak evokuje to opakování. Ty balkony jsou pak vedle sebe, že už se začínají spojovat. Navíc táhnou sebou ten problém, že pokud jste vylezlí na ten balkon před plášť toho domu, tak jste samozřejmě viditelný z toho, od těch sousedů, z těch okolních oken, nemáte tam vlastně ten privátní prostor chráněný, takže to zase sebou nese obalování těch balkonů nějakýma pohledovýma zábranama. Takže tady to osypání se byla taková mezifáze, která na chvíli uklidnila vody, ale nebyla tím řešením. To řešení vlastně znamenalo pozitivní odpověď na klientovo věčné volání po direktním dívání se na pražské panorama, na panorama Hradčan. My jsme měli problém, že jsme se na ně dívali vždycky úkosem. My jsme ty dispozice v těch věžích měli ortogonální, měli jsme je racionální a vždycky jsme se snažili na ty Hradčana podívat jakoby odevšat, ale tak, jak to šlo. A tak jsme si řekli, vykašleme se na tu naši racionalitu, na to naše kalkulování, nechme se unést těma blbejma, naivníma požadavkama toho klienta a vyjdeme jim jakoby vstříc. A zkusili jsme jednu sebevraženou věc. V době, kdy už vlastně byly vybetonované patky sloupů těch věží, kdy už byly nalitý první desky v podzemních garážích, jsme navrhli, ať se dispozice v těch věžích otočí o 45 stupňů. A najednou vlastně se direktně na Hradčana dívali tady z toho okna, z tohohle okna, z tohohle okna, z tohohle okna, z tohohle bytu. Víc než polovina domů se dívala direktně na Hradčana. A myslím, že tenkrát snad byly i slzy štěstí, protože tak idiotský nápad v tak idiotskou chvíli se ukázal ten nejlepší. A vlastně tohle je to, co tam dneska stojí, víceméně. A klient dostal všechno, co chtěl. Dostal pocit autonomie, dostal to, co nám vlastně dělal ten první návrh, že jste měli pocit, že ten váš pavilon bytový v tom regále je víceméně autonomní, že nemáte sousedy, že můžete že máte velký podíl jakoby toho venkovního prostoru před tím bytem. Tak to jsme nějakým způsobem dostali i tady, protože tady můžete vlastně ten čtvercový rámec, to je terasa, která vlastně sjednocuje tu kostrbatou, ten kostrbatý plášť do jednoho tělesa. Ale vy jste mohli vyjít tady v kuchyni, obejít po terase obejvák a zalíst tady přes balkon u ložnice zase do ložnice. Vlastně jste mohli obejít celý ten byt dokola vnějškem, jako byste obcházeli domeček.
Měli jste tam spoustu toho venkovního prostoru, dalo se tam stolovat na těch terasách, vlastně jste neviděli ani na toho souseda a byli jste chráněni tou deskou nahoře i dole. Vlastně to byly lodě, ale tak, že se podařilo na stavebním úřadě deklarovat jako terasy. Tudíž neubrali tou hrubou podlažní plochu. Jediné, co udělali, že zbytnili tu věž, protože tady vidíte sloupy toho pláště té původní věže. A o tolik my jsme vlastně vykonzolovali tu věž před ty sloupy. Což byl další důvod pro zjihlý pohled investora, protože mu to hodilo zase nějaký ten čtvereční metr navíc. A tenhle ten koncept prostě jednoznačně zvítězil. A sladkou odměnou nám bylo konstatování, no vidíte, nakonec jste to dokázali. A takové staré přísloví, že hrozny dávají šťávu, až když jsou drceny. Tak jsme se tady takhle vyšťavili. Tam ještě bylo vlastně mě zajímavý říct, že tohle opravdu bylo v momentě už vydání stavebního povolení a už vlastně jako začatý stavby, takže celá tato změna u těch 10 věží se odehrála změnou stavby před dokončením. Takže investor opravdu měl tu strategii toho inženýringu ošetřenou jako naprosto brilantně. Třeba v momentě, kdy ten projekt byl vyvěšený na vývěsce jako úřadu, tak se malovalo nebo se pořádali různý výlety třeba do Central Parku toho pravýho amerického, aby se úředníci mohli přesvědčit, jakou kvalitu tam investor přiveze, takže to bylo bezvadný. Jako my jsme tam nebyli teda, nás investor nepozval. My jsme byli drceni, aby jsme nedávali tu šťávu. Takže zdálo se, že jsme vyhráli, že bude konečně klid, že se to dodělá. No a začala jiná kategorie problémů. Stavba se na nějakou dobu zastavila, protože se zastavilo financování. Takže asi půl roku tam zely ohromné stavební jámy na té parcele. Známí si nás podávali vtipy typu, že jsme blízko olšanských hřbitovů, že je to největší hrob na Olšanech. V té době se zdálo, že už se ten projekt nerozjede a nám to paradoxně poskytlo čas k tomu, aby jsme aspoň trošku ten koncept dodělali. Ale fakt je takový, že to, co tam dneska stojí, je postaveno podle, řekněme, podrobnější studie. Nebyl čas a nebyly peníze na to, aby se to zprojektovalo. To je možná ještě zajímavý zmínit, že my jsme vlastně udělali studii u ERKO. A pak, protože investor vlastně měl potíže trošku s financováním toho projektu, tak vlastně musel zahájit vlastně takovou taktiku spolufinancování toho projektu tím, že se vždycky spojil s nějakým teda solventním týmem a my jsme fungovali jenom ve stylu jakéhosi poradce investora. Třeba během prováděčky vlastně už jsme jenom docházeli na VPU, bývalý vojenský projektový ústav, který teda nabídl vlastně, že to jakoby zasponzoruje ten projekt. A tam jsme se snažili teda jakoby zachránit to, co se dalo. A vlastně během té stavby tam už jsme byli úplně jako v pozici, vlastně, že jsme byli rádi, že nás to vlastně nevyhodí. Takže jsme tam byli jenom v pozici tý, že dokážeme vymyslet vlastně levnější a racionálnější řešení pro dodavatele, ale aby jsme s ním byli vlastně my spokojení. Takže to bylo docela zajímavé, že jsme vlastně chrlili jako spoustu jakoby variant, který jsme konzultovali vlastně se stavbou. Investor vlastně o těch spoustu jednáních ani mnohdy nevěděl
A fungovali jsme jako taková vlastně taková podvratná jako spojka, kdy jsme vysílali ty lidi na tu stavbu a ty tam jakoby konzultovali ty detaily, ale muselo to být vždycky levnější než to řešení, které bylo nakreslené vlastně v té prováděčce, takže se nám takhle podařilo zachránit jako spoustu detailů třeba, ale taky spoustu nepodařilo. Ještě došlo k takovému zajímavému jevu, co ovlivňuje architekturu. Člověk je zvyklý, že ji ovlivňují úředníci, předpisy, technologie, ale v tomhle případě dost výrazně ovlivňoval marketing. Klient se rozhodl, že bude ten projekt prodávat jako stavebnici. Že klient, který přijde si vybrat byt, tak si ten byt sestaví z různých komponentů podle toho, kolik bude mít peněz a kolik ty komponenty budou stát. To znamená samozřejmě velikost bytu podle toho, kolik má peněz, ale i vlastně velikost terasy, kterou si může zvolit podle toho, kolik má peněz, protože byla vyčíslená plocha terasy a ta byla za poloviční cenu plochy bytu. A v ten moment nám začali volat z marketingu, že mají problém, že tam máme tolik teras a tolik venkovních ploch, že když si to klienti pak sečtou, kolik dávají za tu terasu, tak jim to hodí o jednu místnost navíc. A že by radši teda si koupili byt s jednou místností navíc, než aby měli tolik teras. Takže to, co bylo tím plusem, proč se tady ta varianta tak líbila, že tam je tolik těch venkovních ploch, jenom ten blbej konstrukt, ten blbej výmysl toho, jak se to prodává, to úplně znehodnotil. Takže přišel investor a začal podle velikostí bytů prostě tady ty malé terasy takhle škrtat červenou tuškou, červenou fixou a ty se najednou staly součástí interiéru. Takže ty ortogonální dispozice najednou v sobě začaly mít strašně moc takových všelijakých úhlů, který už se pak nikdy nepodařilo uspokojivě dořešit v tom interiéru. Takže my do dneška máme na talíři, jak blbý dispozice jsme vymysleli. A my vždycky říkáme, my jsme nic nevymýšleli, to prostě... Nicméně ten koncept vlastně těch menších teras a rohové výhlídkové terasy s možností obejít ten byt, ten zůstal i z těch praktických důvodů, že když máte možnost celý ten plášť obejít, tak polovina těch prvků může zůstat fixní, neotvíravá a můžete umýt z té terasy. Nicméně množství toho pláště je tam samozřejmě větší než u té ortogonální varianty. Když si tady to na rozpočtu uvědomil tehdejší projektový manažer, tak rezignoval a odešel z projektu, protože se mu zdálo, že to není možný ufinancovat. Nicméně klient byl okouzlený prostě množstvím teras. Každá terasa měla svoje určení, svoji úlohu, svoje marketingové pojmenování. Byly tam relax terasy a fitness terasy a barbecue terasy. Co kousek volné plochy venku, to byla terasa s nějakým hezkým názvem. Co se nám líbilo, nebo co se líbilo i klientovi, bylo to, že najednou se zastínění vlastně toho domu odehrávalo v rovině té terasy, že tam byla vlastně možná pasivní solární ochrana předsunutá před ten plášť, která když se zatáhla, tak nejenom, že vytvořila ten stín, ale zároveň odstínila ty pohledy mezi těma věžema. A co se klientovi taky strašně líbilo, že vlastně když ty věže teď byly natočené od těch 45 stupňů, tak na sebe nekoukaly ty byty direktně, ale jakoby se těma pohledama míjely. Což se nám taky líbilo, což byl argument, který tomu hodně pomohl. No a taky se tam objevily vlastně takový ty rozvolněný pavilonové dispozice, které pak trošku vzali za své, když se redukovaly náklady, protože prosklená část pláště samozřejmě proti cihle neobstála. My jsme vlastně pak museli zredukovat ten poměr toho pevného pláště vůči prosklení na nějakých 50%, takže se to pak odehrávalo v takových vlastně pásech vertikálních. No.
S tím projektem byl spojený jeden z paradoxů té developerské činnosti v Praze, nebo to bylo asi všude ve světě, těch uplynulých let, a to byla ta zmíněná masová poptávka po individualitě. Každý chtěl být individuální, každý chtěl být jedinečný, a my jsme museli řešit tady ten neřešitelný úkol, jak lidem poskytnout dojem jedinečnosti v masovém měřítku. V případě toho Central Parku si myslíme, že se nám to trošku pomohlo tím, že vlastně tenhle ten dojem, který má pán, když se dívá z té Koenigovy vily z roku 61, myslím, na to Los Angeles pod sebou, takže to my tam svým způsobem máme taky. Akorát bychom tam vyměnili to Los Angeles za ty Hradčana. Ale my to tam máme 600krát, tenhle ten pocit. Takže tady ta hybridizace, masové opakování jedinečnosti, individuality, to je jeden z prvků, který tam zůstal přítomný. Tady vidíte jenom na ukázku skladbu bytů. Když jsme začínali, vlastně, tak se prodávaly hodně malé byty, takže z začátku jsme tam měli kolem 940 bytů. A pak se přestaly malé byty prodávat a začaly se prodávat velké byty. Takže se to předělávalo a spojovaly se ty byty. Pak se zase ukázalo, že se ty velké byty prodávají, ale pouze ve výjimečných polohách. Takže se nechaly penthousy, nechaly se ty horní patra, ale ty spodní části se zase rozdělily na menší byty. Bylo to typologické cvičení nebývalých rozměrů, takové typologické manévry, protože během 2 let jsme vyprodukovali několik tisíc dispozic, několik tisíc variant. Myslím, že Lucie Delongová, jestli chce o tom mluvit, nechce o tom mluvit, ona se toho traumatu nechce zbavit. Tak to nás také stálo to, že nás někteří spolupracovníci tenkrát opustili, protože na to nějak už neměli žaludek a nějak je to neobohacovalo přeprojektovávat jeden byt po 20. A každý týden jsme se s tlustou složkou těch dispozic, všech bytů, odcházeli za klientem a tam jsme u cookies a kávy procházeli byt po bytu s červenou fixou, co jsme měnili. Problémem té nové varianty, která byla tak radikální a tak neočekávaná, bylo také to, že když jsme si ji poprvé takhle promítli do toho celkového řešení, tak jsme zjistili, že je pěkně hnusná. Že to jsou věže, které by spíš člověk čekal někde v Saigonu, nebo myslím, že jsme pracovně tu variantu nazvali Burgas. Takže když to viděl klient, také spanikařil a začalo volání po jakémsi zhezčení. Po ruce samozřejmě byla v první řadě zeleň, popínavá zeleň. Takže jsme řešili, jak ty věže skrýt, jak je opláštit, aby nebylo vidět, jak vlastně ve skutečnosti vypadají, ale v té době už skoro stály. Možná zajímavý zmínit, že vlastně velice těžký bylo u téhle práce na Central Parku, vlastně jak se na to podívat, jak to zobrazovat. Takže jak teda pro klienta, tak pro nás samotný. Jo. Ono, tím, jak to bylo ohromný, tak tam samozřejmě bylo spoustu detailů, které se dají normálně třeba si vyskycovat v ruce, ale vlastně jak získat ten pojem o té mnohosti a o tom opakování, tak to bylo vlastně hrozně náročný. To vlastně ručně to skoro skicovat jakoby nešlo, že jo? Protože to jde udělat jenom jakási taková atmosféra, ale vizualizace zase je jak hrozně drahá a náročná a vlastně klient si teda pak nakonec začal objednávat vizualizace sám a docházelo k takovému zajímavému paradoxu,
že on věděl, už nás trošku znali, že třeba některé řešení se nám zajídají. Jo? To byly třeba problém individualizace věží, že třeba těch 10 věží každá by mohla mít nějakou čepičku barevnou nebo nějaký to zvířátko, že by to mohli mít. Vlastně pak přišli s takovým rozdělením, že ty věže jsou vlastně jako lidi a že každý člověk přeci má jako hlavu, tělo a nohy. Takže jsme museli v jedné té dekádě vlastně dělat jako domy jako lidi, aby to mělo hlavičku, to tělíčko a ty nožičky. A to bylo jako hodně těžký, že jo? To my jsme... A zároveň teda nejenom to vymyslet, ale opravdu to zdokumentovat. Takže v té fázi, kdy ten investor si teda objednal vizi, aby to zvizualizovala, a tak docházelo třeba k tomu, že jim potají zadá, aniž bychom to neviděli, že třeba vzali tu naši variantu a řekli, a teď z toho ořežte ty rohy tadyhle třeba. Takže my jsme pak jako třeba objevili někde při jednání v kanceláři ty naše domy jako s takovýma uřezanýma pacičkama nebo s takovým zvláštním tuningem investorským. A no, jedno nám to nebylo. Jako. Tak v té době také začala stavba vykukovat nad panorama, takže na sebe strhla pozornost. Vlevo vidíte investora nebo duchovního otce vlastně Centra parku. Vpravo je prezident České republiky Václav Klaus, který navštívil stavbu, aby se podíval. A kromě Václava Klause tam najednou začali jezdit také architekti z New Yorku, kteří, aniž bychom to věděli, dostali za úkol řešit penthousy, protože oni znali standard toho, jak má vypadat penthouse. Oni znali požadavky klientů. Ono to bylo kvůli tomu, že my jsme právě odmítli tam dělat ty hlavy na těch domech. Oni chtěli hlavy a míci umí hlavy a my jsme je nechtěli dělat. Takže my jsme je odlišovali třeba texturou nebo barevně, ale to jako nestačilo. Takže nakonec museli přijet z Nového Yorku udělat zahradu a hlavy. Hlavouni nám tam naprojektovali hlavy. Naštěstí ta stavba už byla tak rozjetá a v takových problémech, že ty jejich návrhy se vůbec do toho projektu nedostaly. Nicméně Prahu si zamilovali, u Zlatý studny se jim bydlelo báječně. Takže se rozhodli, že kromě penthouseu navrhnou i samotný park uvnitř. My jsme, to byla asi taková poslední velká bitva, my jsme samozřejmě od začátku koncipovali ten park organicky ve spojení s těma svahojima domama. I když jsme měli nějaké varianty, které pracovaly s organickýma formama, tak jsme postupně přicházeli na to, že jestliže chceme skrýt část těch domů pod tím parkem, tak to nejlépe uděláme tak, že si ta architektura a ten landscape půjčí ty svoje formy. Tak jako ten landscape skrývá tu architekturu, tak ta architektura trošku ovlivní ten landscape tou formalitou. Ten landscape přestane být plynulý, přestane být jako golfový hřiště nebo takový ten opravdický Central Park, ale začne být trošku geometrický, aby do sebe tu architekturu lépe schoval. Takže jsme navrhli park s takovými trošku ostrými hranami, kde vlastně se ztrácí pojem o tom, která část zeleně je na konstrukci a která už je na rostlém terénu. No a tohle to bylo poslední velké rozkmostření, protože park v chápání Američanů je právě ten plynulý, malebný, čistě přírodní park a tady to pro ně bylo příliš intelektuálský naschvál znásilnění prostě parku těma architektonickýma formama. Takže najednou architekti z Yorku vypracovávali park
který se nám už víceméně v té době jenom donesl, jak vypadá, nebo jsme ho zahlídli na kontrolním dni, na stavbě se válet, už ho s náma nikdo nekonzultoval. A my jsme jediný, co jsme k tomu dokázali tenkrát říct, že jsme poprosili, jestli teda to budou oni, kdo to nakonec bude dělat, tak aby měli na paměti to, že nechceme, aby to dopadlo jako pizza, ten park, to znamená ty zvýšený okraje a ten střed poházený těma lagunkama a barevnýma flekama pískovišť, že to musí být jakoby jedno tělo, že to nesmí udělat ten pizza efekt s těma kornatejma, hranatejma okrajema. A v té době už ten klient úplně zkrachoval a vlastně to financování převzali banky a víceméně se to řítilo samospádem, protože se spočítalo, že zakonzervovat tu stavbu v jakým je stavu by bylo dražší, než ji dodělat. Takže se dodělala, už se nás nikdo na nic neptal, už vlastně se nikdo nikdo na nic neptal. To, co leželo na stole, to, co tam bylo k dispozici, se zrealizovalo a rychle od toho všichni utekli. Takže my jsme se tam šli pak podívat až na otevření, na které už nás pozvali úplně jiní lidi. Nikoho vlastně z toho managementu jsme tam neznali, protože to převzali ty banky, ty si stanovili vlastní management, ten původní management tam nebyl vítaný, takže nás tam pozvali jako ty mladí český architekty, co to udělali. A byli jsme svědky otevírací show, která nám přišla, že tak nějak rezonuje s tím celým tragickým příběhem. Na dvě věže navěsili ohromný koše nebo sítě s balónkama plněnýma plynem, na který promítali posetmění velikánský obrazy. A v jeden moment se ty sítě strhly a ty balonky se měly rozletět a ty obrazy se měly jakoby rozplynout a za nima měly být ty věže, ta realita toho Central Parku. Fakt byl takový, že večer se ochladilo, plyn v baloncích začal být těžší než vzduch a když strhly sítě, tak balonky se zřítily dolů mezi lidi, tam praskaly. Takže jsme si říkali, tak to je úplný konec, to jsou prostě jasně čitelný signály pro nás. A pak jsme tam dlouho nechodili a dlouho jsme měli problém tam vůbec zajít. Až teda se tam jednou objevili, nebo nás vyzvali nějaký zájezd francouzských architektů, že by se tam chtěli podívat, tak jsem teda nepřemohl svou ješitnost a šel jsem je tam povodit. Odcházel jsem úplně z depresí, protože jsem zjistil, že ani z mojí schopnosti angličtiny, nebo díky mojí schopnosti angličtiny, ani v češtině bych nedokázal jim vysvětlit, za co z toho, co vidím, můžem. Co jsme byli schopní ovlivnit, co jsme byli schopní zachránit, co rozhodoval někdo jiný a za co neneseme zodpovědnost. Pak vlastně ta publicita toho projektu byla taková, že jsme neustále vlastně museli to před někým obhajovat, museli jsme o tom mluvit. A přitom jsme k tomu měli takový vztah, který jsme popsali, jako že to je vztah biologického otce, který potká už toho dospělého syna po těch, nevím kolika, 15 letech. Teď v něm vidí sebe, vidí, že to je on, že to je ten jeho syn, že má to jeho DNA, že je mu tak podobný a přitom je tak jiný, protože ho nemohl tak dlouho ovlivňovat. Tak úplně stejný pocit, jakoby jsme měli a vztah jsme měli k tomu Central Parku. Ale musím říct, že tím častým chodením tam, který pak sebou přineslo ta popularizace a ta odezva mediální, tak se to trošku změnilo. Já jsem vlastně léta psal pro architekta, pro Horskýho recenze a ze začátku jsem na ty recenze vždycky chtěl, aby mě potom do mě povodil ten architekt. A asi po 6 takovýchhle povoděních, kdy jsem vlastně celou dobu poslouchal, jaký ten dům měl být a není,
jsem toho nechal a začal jsem ty domy obcházet sám, tak jsem si řekl, že my to prostě musíme udělat jinak. My nesmíme být ty ufňukaný, zneuznaný, zahořklí architekti, že naopak teda musíme... Ty jsme to dělali asi 3 hodiny tady. No. Tak to bylo terapie, to nebylo popularizace. Že naopak musíme jakoby hledat ty pozitiva a snažit se jako ukazovat to, co se tam povedlo, protože bohužel, to spíš zázrak, že v tom chaosu a v tom systému, ve kterém to vznikalo, že to vůbec je dodělaný, že to vůbec vzniklo. Je to realita, prostě, od který nás nikdo neodpáře a asi nebudeme mít do budoucna už nikdy šanci vysvětlit, za co přesně jsme tam mohli. Takže nám nezbývá nic jiného, než to obhajovat a poukazovat právě na ty pozitiva. Na ten projekt se nalepilo spousta populárních tvrzení nebo takových pravd, které si pěstují hlavně novináři anebo odborná veřejnost, se kterými bojujeme. Jedním z těch problémů, který pak docela vyhřeznul v tom dokumentu, který pak natočil Vít Klusák, to byl ten problém vlastně sociálního aspektu toho Central Parku, toho, že je to uzavřené kondominium, že je to komunita 600 bytů, 1800 lidí, kteří tam žijí pod uzavřením a že si ukradli kus Prahy, ukradli si kus parku pro sebe, aby si tam jako medili na úkor těch obyčejných Žižkováků okolo. Dlouho jsme s tím bojovali, nemá to moc velký výsledek, protože ta chuť to takhle vidět, ta sociální ublíženost, ta poníženost jakoby těma bohatýma v těch Češích je tak zakořeněná, že i když to není tisíckrát pravda, tak prostě je to velice úspěšná pravda. Takže tady ten mýtus my vyvracíme, kde můžeme. Za prvý vyvracíme to, že by se tam ukradl kus parku, protože v době, kdy my jsme to navrhovali, tak to území bylo oplocené. Byla tam velká trafostanice a byly tam rozbitý skleníky nějakých bývalých zahradnictví, zásobní zahrady. Byla tam jedna úřednická budova, ta je Sokol Žižkov. To území nikomu nescházelo do doby, než si někdo uvědomil, že bude někomu patřit. A nebyl tam žádný park. A ten park tam vznikl jenom díky tomu, že ho tam někdo vybudoval v tom středu. A zároveň jsme se zamýšleli nad tím, jak argumentovat tím, že proti tomu, že je to uzavřená oblast, že tam ty lidi nesmí. Není to tak velký území, který by zneprůchodnilo tu oblast, protože v minulosti to průchozí nebylo. My jsme tam dokonce navrhli, a to se i zrealizovalo, tady ta komunikace, která propojuje Olšanskou s tou Parukářskou, s tím parkem. A vlastně se vytvořily ulice, které tam nebyly, protože tohle to byly obslužné komunikace vzadu v těch zadních traktech. Dneska jsou to normální městské ulice. A hlavně ta velikost toho bloku je srovnatelná prostě s vnitroblokem, který je o kus dál. To je vlastně ve stejném měřítku, že jo? Tohle není Vinohradský, tohle je ohrada, tohle je už skoro Jarov. Tak tohle je vnitroblok normální blokové struktury v Praze, kde se dovnitř normální člověk z té ulice taky nedostane, taky je to uzavřený, taky se tam dostanou jenom ty, kteří tam bydlejí, kteří o to mají klíče a nikoho nenapadne je popotahovat za to, že tam mají ukradený kus prostoru Prahy pro sebe. Zároveň také srovnáváme to, tady vidíte vlastně srovnání těch měřítek, těch nejbližších bloků třeba. Také argumentujeme tím, že my jsme to zamýšleli a ten klient to i směřoval na ty lidi, kteří v té době zabírali okolí Prahy na ty nicotné rezidenční vilky. Bujelo to tam, zabíralo to tam krajinou, zemědělskou půdu. Tady se nám podařilo ty lidi skoncentrovat do
kultivovat s nima vlastně takový brownfield v té Praze a za jejich peníze tam vytvořit park. A ubytovali se tam 1800 lidí, kolik hektarů by ty lidi zabrali na tom, tom okraji té Prahy. Když jsme aplikovali stejný měřítko toho Central Parku na Hostivice, což je taková rezidenční oblast za Prahou populární, tak tam jsme napočítali, že tam žije v tomto měřítku 150 lidí v těch domečcích. My jsme jich tam dali 1800. Takže pořád nechápeme, prostě kde se tady ta argumentace, ta nenávist sociální hladina vůči tomu projektu bere. Ale zřejmě to teda souvisí nějak s tou českou mentalitou, s takovým tím rovnostářstvím, s takovým tím husitstvím nás prostě s těma táborskýma káněma, že ten, kdo má víc než já, tak ten je a priori špatný. Tak zřejmě to má kořeny v tomhle tom. Ten komunismus to asi nevytvořil, ten tomu akorát zatopil v těch uplynulých 40 letech, ale myslím si, že to je jako hlubší. A my jsme, aby jsme se trochu očistili, no. ten veřejný prostor, to je něco, co nás samozřejmě zajímá a od čeho se nedistancujeme. Tady to je příklad vlastně hotelu, který jsme navrhli na Národní třídu, kde jsme navrhli klientovi experiment zvětšit si vlastně plášť hotelu, který mohl udělat jako atrium se dvěma fasádama, ale tím, že jsme se do něj nabourali veřejným prostorem, prodloužením, takovým zálivem vlastně z Národní třídy, tak jsme mu zvětšili plochu plášti, která přímo ústí do té Národní třídy. Zvětšili jsme mu vlastně kontaktní parter s tou Národní třídou. Koncipovali jsme ten hotel s takovým zálivem, který nabral ten veřejný prostor do sebe, ověnčil ho. V tom případě teda jsme pracovali cíleně s veřejným prostorem. Myslím si, že jsme to použili docela chytře. První bylo to, že klient nám na to řekl, já jsem nekupoval nejdražší metr čtvereční v Praze, protože tohle byla historicky nejdražší parcela, metr čtvereční, co se v Praze prodala, aby z ní udělal veřejný prostor. Použil v tom vůbec jakoby ten přínos pro sebe nepřečet. Takže nakonec se rozhodl projektovat tam atriové ty hotelů. A on se to dneska prodává, že ty hotely jsou v krizi. Takže tady jsme se snažili o rozšíření veřejných prostorů v Praze a moc jsme s tím uspěli. Takže se cítíme trošku nevinně tady v těch útocích. No a nakonec jenom taková fotografická procházka po tom výsledku. Asi si všimnete, že proti té vizualizaci ty běže mají ještě ten předsazný plášť, který měl takovou řekou klec, trošku je sjednocuje do kompaktnějších tvarů. A v té hlaci samozřejmě velkou roli hrají ty předsazené žaluzie. Také je zajímavé, že klient po nás chtěl větší variabilitu různých podlaží. Takže jsme mu na jednu marketingovou schůzku přinesli zase ten velký štos tom katalogu těch bytů. A tak, jak jsme ho tam položili, to marketingu, tak jsme zjistili, že pak je postavený v realitě, že ty patra, tak jak jsou na sobě nastavený, jak na sobě nic nesedí, tak to jsou opravdu ty jednotlivý listy, jak jsme tam halabal naskládali prostě v té dokumentaci a oni se tak stali jako realitou. Což jako díky bohu jako rozbilo trošku takovou tu kukuřičnost té struktury. Vlastně celý ten plášť je taky docela zajímavá věc, to by se mohlo hodit někdy. Oni, investor to vůbec nechtěl, že jo, tyhle ty klacky před v tom výhledu na ten Pražský hrad, když jsme ho tam udělali. Takže my jsme to považovali za velice důležitý pro jako zkompaktnění toho charakteru těch věží. Zároveň teda se na to kotvilo zábradlí a kotvily se na to vlastně ty žaluzie, což byla jenom taková naše argumentační berlička vlastně, mě by to šlo i jednodušeji.
Ale vlastně investor to pořád nechtěl a pořád jsme o tom polemizovali a přicházeli nějaký další návrhy a další a další. Až se to postavilo, už to bylo, už s tím nemohl nic dělat, takže to bylo úplně úžasný, že to nestih prostě změnit. Tak to je dobrá taktika, doporučuji. Ale musí to vidět. Jako. Tam byl takový referent, který aniž by to komukoliv oznámil, objednal 3 kamiony žaluzí z Německa. A kromě dalšího tovaru, který s nikým nekonzultoval a ve velkém objednal, a pak zřejmě s tušíma provizema zmizel z toho projektu. Takže ty 3 kamiony žaluzí nešly vrátit. Takže se tam nakonec platnili. Tady to je vlastně prostor, který je otevřený v soudu na ten západ. Tady vidíte ten masiv té parukářky. A tady to je zatím volná plocha určená původně na sport. Přijměte si i ty zahrady, tohle to je podle toho amerického návrhu. Vlastně tady ta říčka uprostřed, to je Vltava. To byl koncept té zahrady. To bylo My Country, tam teče Vltava a... A té prezentaci ten architekt opravdu se tam nebyl, ale podle lidí ze stavby to prezentoval a měl puštěnou Vltavu od smetany jako pobarvení a tady zurčí Vltava, tady někdy pramení, tady je zase stéka, aby se tady v průzel ještě rozlila hřeně do labe. Tak děkujeme, že jsme vás takhle mohli zneužít, že jsme se z toho trošku snad vypovídali. Ne, možná to bude ještě na jedno vysezení. Prokop se ještě teď na vás zkusí muzikoterapii. Já jsem z toho teď úplně vyčerpaný. Skoro se omlouvám za, jestli jsme to na vás nějak přenesli. Bylo to dlouhý, ale vlastně je to docela zajímavé, to demonstruje jako i tu práci na tomhle projektu, která byla taky zdlouhavá a nakonec je to gated community. Takže jo, děkujeme, hezký večer a ještě se dobře bavte u hudby. Jestli někdo má nějaké dotazy doplňující, třeba tady k té zmiňované stavbičce Central Park, tak se můžete ptát. A třeba takové dva dotazy, kdyby ještě byly, tak byste ještě přežili. Jak to bylo tak dlouhé? Tak zdá se, že se někdo nahlásí. Tak si dejte nějaké pivo nebo víno a počkejte na koncert. Já ještě někdy dostávám na konci přednášky dotaz, proč se teda jmenujeme A69. Tak já to ještě jenom zopakuju, že jsme se narodili v roce 69. Díky.